Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dneska nejdeme dělat chili con carne nebo burrito, ale jdeme si něco říct o kukuřici na kapry. Takže kukuřice, navnadá nástraha rostlinného původu, která má největší historii, nachytalo se na ní kvanta ryb, je opravdu lákavá. A my si teďka řekneme, proč ji použít, jakým způsobem ji použít a proč není třeba úplně vhodná pro chytání úplně těch největších ryb. Tak, teď se podíváme na obsah plechovky. Šup. Standardní kukuřice, kterou si koupíte v kterékoliv večerce, ve kterémkoliv obchodě, vidíte krásné zrnička, které jsou připravené přímo k použití. Když se podíváme na základní výhody té kukuřice, tak vidíme barva, to je první věc. Krásná žlutá na tmavém dně působí tak, že ta ryba si všimne, že tam něco je a připlave, krmí se. Druhá věc je chuť kukuřice, neskutečně chutná rybám, když je dobře udělaná, když je kvalitně připravena, tak ta kukuřice je zase jedna z těch návnada na strach, které ryby jen tak nepřehlídnou. A poslední z výhod je stravitelnost, když je kukuřice dobře připravena, to znamená, že je povařena, je naložena, tak když se ryba kukuřici nakrmí, tak se zasytí, ale je velice dobře stravitelná. To znamená, že tím trávicím traktem kapra rychle projde a ten kapr má tendenci potom zase znovu se krmit. Ale to pouze za podmínky a teďka zdůrazňuji, že je ta kukuřice dobře připravena. To znamená, jak jsem řekl, naložená, povařena. Poslední výhodu, kterou jsme si nezmínili, je cenová dostupnost. Kukuřice opravdu nestojí hodně a když s ní chceme krmit a koupíme ji v zemědělství nebo v nějakém zemědělském obchodu, tak stojí pár kaček za pár kilogramů. To znamená, cenová dostupnost je další výhoda, ale teď si pojďme říct i něco k těm nevýhodám. Kukuřice, když už jsme si řekli barva, chuť, stravitelnost, je velice atraktivní a tudíž není moc selektivní. To znamená, že když chytáme na revírech, kde je velká osádka násaďáků, my víme, že v České republice se v podstatě všude sadí násaďáci a těch ryb je spousta, to znamená, že ty ryby vám do toho najedou a začnou se krmit, protože když tu kukuřici najdou, tak prostě už to není zase jenom o kaprech, ale je to o cejnech, je to o ploticích a o bílé rybě. To znamená, je to velice atraktivní a když už bychom se chtěli zaměřit na ty velké ryby, tak to bude trošku problematické, protože bychom se museli přes ty malé ryby prochytat až k těm velkým a zabere nám to daleko víc času. Tím ale neříkám, že byste kukuřici neměli používat na velké ryby, já ji taky používám, ale mám už vymyšlenou taktiku, jak ji použít a jak ji postupně omezovat. Jak když začínám chodit na ryby, tak si předkrmuju. Jo? Předkrmování je nejlepší taktika, kterou můžete na chytání velkých kaprů aplikovat. To znamená, že ze začátku si namíchám atraktivní krmení. To znamená kukuřice, dejme tomu řepka pšenice, do toho použiju Method Mix, Boilies. Nachystám si tak atraktivní krmení, které předložím na místo, kde předpokládám, že ta ryba bude a snažím se jí zaujmout. To znamená, že ta ryba zjistí, že tam je něco k snědku a začne se tam vracet. To znamená, že se snažím vytvořit určitý humbuk, aby to natáhlo všechny ryby z okolí, natáhlo to cejny, plotice, kapry, jelce, všechno, aby si zvykli, že na tom místě se něco děje. A tady tohle určitě zaujme pozornost i těch větších ryb, které jsou okolo. A jelikož se chci zaměřit na ty velké ryby, cíleně jenom na ty největší, tak postupně už upouštím od té atraktivity a přecházím naopak k selektivitě. To znamená, že už potom přecházím čistě jenom k boilízu a k tygřímu ořechu. Ale právě ta kukuřice je to, co mi ty místa rozjíždí. Tak a takhle vypadá složení toho krmení, kterým já začínám, kterým rozjíždím ty místa. Je to kukuřice, Method Mix s paletkama a vidíte i boilies. Každá ta složka má za úkol něco jiného. Method Mix, víte, který přiláká drobnou bílou rybu. Kukuřice, tady tohle už je pro cejny a pro kapry a boilies už je pro ty kapry, dejme tomu té střední velikosti, aby tam zase něco zůstalo, když najedou ta bílá ryba a to hejno, aby tam zůstalo něco i pro ty ryby z té střední velikosti. Takže tohle je složka, se kterou krmím první, dejme tomu, 3 dny a potom už upouštím od Method Mixu, potom už pomaličku upouštím i od kukuřice a pokračuju čistě jenom boilízem a tygřím ořechem. Takže tohle jsou složky, které postupně přecházím, když upouštím od Method Mixu a kukuřice, už je to čistě tygří ořech a boilies. Ten tygří ořech je tvrdý, odolá nájezdům té bílé ryby a vydrží tam pro velké kapry. A tak samo boilies ve velikosti, dejme tomu 20 až 24 mm, a když ta velká ryba v podstatě propluje, tak by na tom místě měla něco najít. Určitě bych řekl, nepřehánějte to s množstvím. Já když chytám, tak v podstatě krmím jenom pár hrstma, aby byla daleko větší šance, že ten kapr najde ten váš navazec nebo tu vaši montáž a zbytečně tam neházet prostě kilogramy návnad, když zrovna jste u té vody. Jo. Bavíme se o krátkých docházkách, možná kdybych byl u vody týden, tak to množství možná trošku zvýším,
ale pořád je lepší tam mít, dejme tomu, permanentně, když jsou záběry, doraketovat nebo dokobrovat nějakých pár bojlízů, doraketovat tady tuhle směs s tygřím ořechem po pár raketách, ale určitě ne sypat to tam po kýblech. Jo? Vždycky si musíme uvědomit, že my tu rybu chceme chytit, ale ne úplně nakrmit. A ten tygřák určitě tam nedávat i ve velkém množství skrz, dejme tomu, stravitelnost. Jo? Už je to zase trošku něco jiného než kukuřice a zase musí být dobře připravený, to znamená naložený, povařený a připravený, ať s ním můžeme krmit, aby se nestalo, že vy toho kapra nakrmíte a on potom by to těžce trávil a na to místo se nevracel. Neříkám, že kukuřice je špatně, určitě, když chcete spoustu záběrů, tak ji používejte, ale dejme tomu, že vám to bude trvat trošku díl, když se budete chtít prochytat k té velké rybě, protože jak jsem řekl, naše svazovky, je tady spousta násaďáků a teďka, když ti násaďáci vám přijedou do toho místa, kde krmíte kukuřici, tak se tam budou pořád a pořád točit a vy budete problematičtěji se dostávat k té větší rybě, jo? Bude to vám to trvat daleko déle, než když použijete taktiku, tak jak jsme si ukázali, s postupným vynecháváním a tak dále. Já když krmím, dejme tomu, na začátku tou kukuřici jenom při to předkrmování, tak ano, čekám, když chytám na bojlí za tygřák daleko déle, ale přichází pěkné ryby a ty malé ryby skoro nechytám. Když krmím tím tygřím ořechem a kombinaci bojlízu, tak nemám záběry od malých ryb, ale čekám na záběr taky trošku déle. Jo. Čekám, dejme tomu, 2-3 dny, než přijde záběr od té pěkné ryby. Ale je to proto, že já chci a takovým způsobem prostě postupuju. Každopádně, kdybych se chtěl pobavit a určitě, když chodím v létě s dcerou na ryby, tak tu kukuřici používám, protože prostě se pobavím a vím, že ty záběry budu mít. Takže určitě tu kukuřici se nebojte použít, když se chcete pobavit. A už vůbec se nebojte použít kukuřici, když se chcete cíleně soustředit na amura, protože to je nejlepší nástraha návnada na amury, kterou byste kdy mohli použít. Nebojte se ani množství, ti amuři toho sežerou neskutečné množství, takže když chcete jít na amura, tak tu kukuřici vůbec nenechávejte doma. I když chytám převážně moderní metodou na bojlíz, tak ke kukuřici chovám obrovský respekt, protože to, co v historii dokázala, než přišel bojlíz, tak není nástraha, která by nachytala více ryb. Ale když se na to podíváme z pohledu, jestli použít cíleně na velké ryby, tak když se zeptám a položím si otázku ano nebo ne, tak bych řekl spíš ne, protože jak jsem vám říkal, zaměřuju se na ty velké ryby tygřákem a bojlízem a na velké ryby bych použil něco jiného, tu kukuřici ne.